No to si jdu stoupnout takhle. Ty zamrzne. Střechu nemá teda. Nemá, no, tak to má teda, to je teda v pytli. Péro ten Ivan. Ty brďák. Co má tam toto favorita podívání? Favorita má, no, 136L. Zlatý favorit. Keď přijedeš sem, ne, holoubek. Ty jo. Jakou čepici má. Ivánko, kam ty jedeš? Ty zmrzneš. Nezmrznu, je tady teplo. Vado. Tady to topí jak čerta, protože nemám zapotí topení vůbec. To spořítil mámě k Ježíšku. Nádherný. Do střecha ještě není vršek, ale bočnice jsou. Ty to zmrzneš, ty jo. Tam je teplo. No tak teď 30 km/h, až pojedeš 90, tak to bude jiný, ty vole. To ne to.